Přeji vám, vážení diváci, pěkné dopoledne, dobrý celý den a připomínám, že dnes je sobota 20. listopadu 1989. Tady je Petr Hůl, Praha, východoevropská informační agentura. Dnes bylo ve večerních hodinách potvrzeno, že 17. listopadu 1989 byl při manifestaci na Národní třídě ubit student matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy Martin Schmidt. Early reports from human rights activists said a 20-year-old student, Martin Schmidt, was killed there. Jmenuji se Martin Schmidt, narodil jsem se v Berouně, tady ve čtvrti Závodí, a narodil jsem se v roce 1971. V sametové revoluce jsem druhým rokem studoval na fyzikální fakultu, ale byl jsem jaksi v prvním ročníku po druhé. Můj kamarád, spolužák, když jsem odjížděl z koleje, to byl pátek tehdy, já jsem ten den se měl z koleje domů na víkend a jel jsem s ním stejným autobusem a on mi říkal, že se jede účastnit z té demonstrace. Já jsem se k tomu přimotal, jak se slepej k huslím, já jsem se jaksi do té doby nějak aktivně nezapojoval do 17. listopadu, byla sobota z 18. na 19. Já jsem šel někam s kamarády na pivo a se ozval telefon někdy kolem 10. dopoledne, až ne úplně brzo ráno, že volá ti nějaká holka z Prahy. A to byla moje spolužečka tehdejší, která mi řekla vlastně, že to jsem ráda, že jsi živej, tady všude visí tvoje parté, že jsi mrtvý, že ti ubili v pátek na Národní třídě. A my jsme tam tenkrát, na té škole jsme byli dva stejného jména, dva Martinové Šmídové, nás už na přijímacích zkouškách rozdělovali, on byl z Prahy podle toho, odkud jsme, nebo podle datumu narození. Takže jsem si říkal, no tak to je blbý, to asi jako chudák on. Přijela policie, jedna, druhá, respektive napřed normální kriminální policie, který mě odvezli na výslech a tehdy jsem vypovídal proti Petru Hůlovi, což byl v té době disident, pozdější ředitel ŠDK, tenkrát jsem, už nevím ten paragraf, jaký to byl, ale ten policista mi říkal, chtěl bych od vás dvě věci, jedno musíte udělat, vypovídat proti Petru Hůlovi. Tenkrát si pamatuju do dneška paragraf poškozování zájmu republiky v cizině. A to druhý, že abych vystoupil v televizi a řekl, že žiju. Říkal, jo, samozřejmě vystoupím v televizi, stejně spousta lidí má u mě určitě strach, tak vystoupím. Ale já jsem pořád ještě nevěděl, že ten druhý je naživu. A tenkrát jsme svezli mi 613 k nám domů a tam natáčeli ten rozhovor se mnou. My jsme z redakce televizních novin, já se jmenuji Petr Holubec, mohl byste se vy představit? Tehdy máma řekla, stop, musí se oholit, takhle nepojde do televize. Jako, jak celý ten čtyř řekli, paní Šmídová, to nejde, jako, za půl osmí musí být ve zprávách, jako celý národ na to čeká. Říká, ne, napřed si musí oholit, tak tam ten štáb čekal, až já se oholím, a proto mě tam natočili. Vy jste se zúčastnil manifestace v Praze? Ne. Nezúčastnil. A co říkáte tomu, že po Praze kolují falešná úmrtní oznámení s vaším jménem? Nejedná se o moji osobu, o někoho jiného, možná o mě ne. Co budete dělat v pondělí? Na školu, půjdu, mám školu. Ale já jsem ještě v té době, kdy jsem natáčel ten rozhovor, tak jsem nevěděl, že ten druhý je naživu. Dokonce, když pak přijela STB, tak jsem jim to, já jsem všem říkal, vždycky říkám, bacha, jsme tady dva, mohlo jít do toho druhého a tenkrát z toho STB nějaký ten pan se mi ptal, a na co umřel ten druhý, říkám, no to já nevím, já jsem ho viděl minulý týden, byl živej. Byl jste v pátek na shromáždění studentů v Praze na Albertově? Ano, a šel jsem potom dál s tím průvodem až do konce. Víte o tom, že se o vás říká, že jste tam byl těžce zraněn a že jste zemřel? To vím, taky poslouchám zprávy. Co říkáte těmto nařčením? No, sáhla na mě smrt. Samozřejmě po tom 17. listopadu a po té aféře, o tom zveřejnění toho mého jména, tak stejně jako ostatní, jako studenti, nebo tohle jsem se samozřejmě nějaký zapojil do stávky, protože tam se stejně neučilo. A chodil jsem i na ty demonstrace tenkrát potom. Spousta lidí mi říká, že jako měla v té době, v ten konkrétní čas, že to jaksi eskalovalo, urychlila. A že teda přesvědčila rychleji i některý lidi, kteří by možná se třeba nenechali přesvědčit, nebo ne tak rychle.
Jedna zpráva z fotbalové ligy. Sparta porazila bratislavský Inter vysoko 6-2. Konec zpráv.